Flope, žluté kytičky. To jsou pampelišky. Pampelišky. Spousta pampelišek. To ano. Uděláš mi fotku, Flope? Dobrý nápad. Tak jo, Bingu, řekni mrkev a sýr. Mrkev a sýr. Můžu se podívat? Jo. Můžu taky? Jo, do toho. Řekni mrkev a sýr, pampeliško. Smím je utrhnout? Jasně. Podržíš je, Flope? Mrkev a sýr. Mrkev a sýr. Tahle je pěkná, Flope. A tahle. Koukni na tohle. Co je to, Flope? To je taky pampeliška. Vidíš, roste ze stejné rostliny. Je načehraná. Rozbila se. Jsou to semínka, už jsou připravena odlétnout. Semínka. Letí pryč? Přesně jak mají, Bingu. Vítr jim pomáhá odletět a tam, kde přistanou, z nich vyrostou nové pampelišky. Pojďme najít další. Chci to udělat znovu. Ahoj, semínka. Odfoukl jsem je. To ano. Chci odfouknout ještě další. Ahoj, Flope. Ahoj, Amo. Ano, jistě. Ahoj, Sulo. Ahoj, Flope, je tam Bing? Ano, je. Bingu? No? To je Sula pro tebe. Sulo, mám tady pampelišku. Je načehraná, měkoučka a má semínka. Přineseš mi jednu, Bingu? Dobře, Sulo, jednu ti přinesu. Jo! A můžeš je odfouknout. Wow. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Ahojky, Sulo. Dívej, Bingu, tady je poslední. Tahle ta je pro Sulu. Opatrně, Bingu, a ti nesfoukneš. Je vítr. Ne, větře, neodfoukni Sulinu pampelišku. Je to dlouhá cesta, Flope. Dokážeš to, Bingu. Hele, Flope, neodfoukávám ji. Dobrá práce, králíčku Bingu. Ach ne. Pro Sulu tam pořád zbývá dost, Bingu. Už tam skoro budeme. To ano. Ahoj. Ahoj, Sulo. Mám pro tebe tu pampelišku. Ukaž mi ji. Ne, musíš přijít dolů a odfouknout ji. Dobře, už jdu. Díky. Podívejme, koho to tu máme. Ahoj, Amo. Hned jsem u vás. Dobře. Co pak to máš, králíčku? Já mám Bingu. Sulo. Hele, ne. Je. Hele. A co tvoje pampeliška, Sulo? Všechna semínka jsou pryč. Je. Ušel jsem celou cestu, až odtamtud. A přinesl jsem ti ji až sem. A vedl jsi dobře, Bingu. Nejdřív jsem ti ji chtěl ukázat. A pak bys do ní foukla. Vím, že jsi zklamaný, Bingu, ale Sula tě objala, protože tě tak moc ráda viděl. Já vím. Koukni, Bingu. Semínka stoupají vzhůru k nebi. Kam pak to letí, Amo? No, možná letí jen kousek odsud, ale možná, že doletí až na druhou stranu parku.
na Bingovu zahradu. Ano, Sulo. Možná, že doletí až na Bingovu zahradu. A vyrostou z nich nové pampelišky. Ahoj, semínka pampelišek. Flope, udělal jsem fotky. Ano. Podívej se, Sulo. To jsi ty, Bingu. A to je Flop. Hele, beruška. Nevšiml jsem si jí. Hele, tahle vypadá jako ta tvoje, Sulo. Je Nádhera. tak překrásná. Děkuju, Bingu. Mua. Ahoj. Viděli jsme žluté kytičky a Flop říkal, že jsou to pampelišky. Pak jsem viděl na čechranou. To jsou semínka a dají se rozfouknout do vzduchu. Jednu jsem vzal Sule, ale ona mě objala a všechna semínka odletěla pryč. A to já jsem nechtěl. Ale nevadí to, protože někde přistanou a vyrostou z nich nové pampelišky. Pampelišky, to je Bingův svět. Fú! Chro, chro, chro. Chro, chro, chro. Kam pak jdete, paní Chro, chro. kravičko? Flope, kdy už přijde Koko s Charliem? Měli by přijít každou chvíli, Bingu. Už jsou tu. Flope, chci na Koko a na Charlieho vybavnout a překvapit je. Tak dobře, neřeknu jim, kde se schováváš. Připraven? Jo. Ahoj, Flope. Ahoj, Koko. Ahoj, Charlie. Charlie zrovna usnul, nesmíme ho vzbudit. A Flope, proč se Bing schovává za gaučem? Bingu, co to děláš? Bav! Bingu, věděla jsem o tobě, protože jsem viděla, jak ti čouhají uši. Pojď, Charlie. Vybavnu na tebe znovu. Dobře, ale jestli to chceš udělat pořádně, musíš mě překvapit. Dobře. Bingu, já tě vidím. Pořád vidím tvoje dlouhé uši. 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 Nemůžeš na mě vybavnout, když vím, kde se schováváš. Bav! Bingu, chceš, abych tě naučila, jak udělat velké bav? Ano, prosím, Koko. Jestli chceš udělat velké bav, nesmíš být vidět. Dobře, pořádně se schovám. Bingu, pořád vidím tvoje dlouhé uši. Vidím, kde se schováváš. Pojď sem. To je lepší. A další věc je, jestli chceš pořádně vybavnout, musíš být úplně potichu. Takhle. Čau. Pučau. Pš. A potom, když jsi úplně potichu, můžeš bavnout. Nezapomeň, nesmíš být vidět ani slyšet a pak bav! Nevidím. Neslyším. Vidíš? Takhle se dělá velké bav. Hele, Bingu, pucle je hotové, dodělal jsem ho. Půjdu teď pořádně vybavnout na Flopa. Dobře. Pšš. Půjdeme na něj vybavnout oba. Pšš. Bingu? Koko? Kde pak jste? Pšš. Kam pak se asi poděli? Kde by jen mohli být?
Až jsem nadskočil. Vybafli jsme na tebe, Flope, vybafli. To byla legrace, jak se slekl. Lekl. To bylo skvělé vybafnutí. Nadskočilo dokonce i to pucle. To se nám vážně povedlo. Znovu. Nevíte někdo, kam se poděla paní kravička? Zdá se, že se Charlie probouzí. Vybafnu na Charlieho. Nevidím, neslyším. Bingu, počkej. Bá! Jejda, rychle. Charlie. Charlie, nechtěl jsem ho rozplakat, Flope. Ale no tak, Charlie, neplakej. Bing si jenom hrál. Hráli jsme si na velké bav. Ano, to je lepší. Mimi, paf, Promiň, Charlie. No ano, Charlie už je v pořádku. Kukikuk. Jsi v pořádku? Proč se Charliemu nelíbilo moje velké bav? Myslím, že bylo na Charlieho moc velké. A navíc spinkal. Jsi ještě malinké miminko, viď, Charlie? Pup? Ale miminka mají bav rádi. To ano, ale mají rádi miminkovské bav. Aha, miminkovské bav. Bav. Mimi, bav. Bav. Líbí se mu to. Ano, líbí. Charlie má miminkovské bav moc rád, že ano, Charlie? Mimi, bav. Kukikuk. Kukikuk. Mimi, bav. Charlie. Bav. Dobrá práce, králíčku. Bav. S Koko jsme dělali bav. A Koko říkala, že na velké bav se musíte takhle schovat. Pš. A bav. Vybavli jsme na Flopa. A on nadskočil. Dokonce i pucle nadskočilo. Jenomže jsem udělal velké bav i na malého Charlieho. A to se mu nelíbilo. Miminka mají rádi jen miminkovské bav. Hlavně tehdy, když ještě nejsou vzhůru. Bav. To je Bingův svět. A Mimi bav je Charlieho svět. Tohle je náš dům a tohle je dům Panda. Nevejde se sem. Větší papír už nemáme, ale máme tu tohle. Velké křídy. Přesně to potřebujeme. A kam to jdeme, Flope? Tady venku je dost místa, abys nakreslil velký obrázek. Kde? Tamhle. Můžeš kreslit na chodník. Ale to se nedělá, Flope. Nebude to vadit. Zkus to. Tady. Tak jo. Co to je? To je oko. Oko. Aha, je veliké. Ano. Je to dinosauří oko. Můj dinosaurus má velké nohy a dělá dup, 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 dup. A co je tohle? To je dlouhý ocas na mávání. Šu. Dup, dup, dinosaurus. A teď velká hlava. A pak... Už vím, co to je. Velké zuby. A dělá... Neboj se, Flope, nesní tě. Aha. Flope, co dinosauři jedí? No, to je různé, Bingu. Někteří jedí třeba rostliny, ale někteří jedí jiné dinosaury. No fuj. Můj dinosaurus jí
jahodovou zmrzlinu. Mňam, mňam, mňam. Ano, zmrzlinu. Jo. Mňam, mňam, mňam. Mňam. No, opravdu má rád zmrzlinu. Ano. Flope, odkud se dinosauři berou? Vyrostou z vajíčka. Z těch, co si dáváme k snídani? Jo, až na to, že některá jsou mnohem větší. Asi takhle. Jo, třeba i takhle. Udělej tamhle ty, Flope. Dobře. Ťup, ťup, ťup. A co teď, Bingu? Modrá, na pruhy. No. Nebojte se, on jí jenom zmrzlinu. Ještě něco? Fialová, na klikaté čáry. Kliky, háky, kliky, háky. Ahoj. Ta je opravdu klikatá. Ahoj, Pačetko. Ahoj, Flope. Ahoj, Pačetko. Binku, to je krásný dinosaurus. A jaké má kliky a nádherné háky. Musíš být opatrná, jsou velmi ostré. Děkuji, Bingu. Hop. Pačetko. Tak zatím. Ahoj. Ahoj. Hotovo. Můžeme si ho vyfotit? Jasně. Dojdu pro telefon. Wow. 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 Ukážeš mi tu fotku? To je můj dinosaurus. Ano, je to puntíkosaurus. Flope. Ajej. Můžu nakreslit dalšího? Dobře, ale musíš si pospíšit. Začíná pršet. Ne, můj dinosaurus začíná mizet. Ano, začíná. Protože prší. Já jdu pro deštník. Tak. Ne. Bingu? Ty ho zakryj tamhle. Nemůžeme toho dinosaura ochránit na věky, Bingu. Vždyť prší a křída si s vodou nerozumí. Ach jo. Celý dinosaurus se nám pod naše deštníky nevejde. Ach ne. Pojď sem, Bingu. Hele, Flope, ocas už je pryč a teď i nohy. Už přestává pršet. Ale můj velký dinosaurus celý zmizel. Ano. Já chci, aby se sem vrátil. Nemůže se vrátit, Bingu. Byl přece z křídy. Ale budeš ho mít navždy, vyfotil jsem ho. Vzpomínáš? Jo. Hele, Bingu, zůstalo tady to dinosauří oko. Teď už to není oko. Ne? Na. Je to puntíkosauří vajíčko. To ano. Dobrá práce, králíčku Bingu. Ahoj, nakreslil jsem obrázek na chodník. Smí se to, když to děláte křídou. A tak jsem nakreslil dinosaura. A byl to obrovitánský puntíkosaurus. Wow! Ale pak začalo hodně pršet. A celý můj obrovský puntíkosaurus se smyl. Byl jsem smutný, ale nakreslil jsem další obrázek. Bylo to velké puntíkosauří vajíčko. Křída vám nevydrží na pořád, ale to nevadí, protože si můžete nakreslit něco nového. Dinosauři z křídy. To je Bingův svět. Wow! Pando, podívej, kdo si přišel hrát. Ahoj. Ahoj, Bingu. Pando, podívej. Páni, to je ale vláček. A dělá tohle. Můžu to zkusit, Bingu? Dobře, tohle musíš udělat, aby zatroubil.
To je ale krásný vláček, Bingu. A co ještě umí? Umí úplně všechno. Všechno? Ano, všechno, co má umět dobrý vláček. Pojď, Bingu, podíváme se, co dokáže na prolézačce. Jo! Je, můj vláček. Je v pořádku, Bingu, nerozbil se. To je dobře. Pojď, Bingu, do překlápěcího tunelu. Drž ho pevně, Bingu. Buď opatrný, ať si ten vlak nerozbiješ. Ty chceš vzít ten vláček s sebou na prolézačku? Ano, nerozbije se. Postarám se o něj. Tak dobře. Do toho, Bingu, pošli ho tím tunelem. Radši s ním tak nehýbej, Pando. Bingu, dokáže tvůj vláček projet tunelem? Ano, můj vláček umí jezdit tunelem. Tak ho pošli, ať vidíme, jak mu to jde. Ano, mám ho, Bingu. Flope, on to dokázal. Přesně tak. Vláček jede zpátky. Jej. Pando, pojďme nahoru na houpací most. Houpací most. Už jdu. Dobře, tak jeď vláčku, rovnou přes most. Připravený? Hodně se to houpe, Bingu. Dej si pozor, ať ti vláček nespadne. Co si o tom myslíš, Bingu? Můj vláček dokáže jet přes most. Dobrá, tak to zkus. No tak, Bingu, pošli ho přes most. Páni, ten se ale houpe. Dokázal to. Dokázal to. Dobrá práce, vláčku. Pojď, Bingu, ať teď si jede skluzavku. Mohl by se rozbít. Vlaky jezdí z kopce. No, ano. Tady. Co kdybych ti ho tady chytil? Jo, můj vláček umí jezdit z kopce. Tak to zkus, uvidíme, jak se sklouzne. Tak, dobře. Flope, jsi připravený? Ano. Dobře. Jeď. Ano! Vláček přijel, Bingu. Dokázal to! Ano. Děkuji, Flope. A jdeme znova? Ano? Dobře. Pando, podívej, můj vláček dokáže tohle. Bingu. Bingu, to ne! Můj vláček. Pro pána. Je. Flope, on je celý rozbitý. To je, Bingu. No, je to škoda. Byl to dobrý vláček. Ano. Řekla bych, že vlaky asi nemají létat. Můžeme to spravit, Flope? Můžem to zkusit. Já to spravím. Ukaž. Ne, nedokážu to. Je to rozbité. No, a teď se to zaseklo. A nemůžu tam dát komín. Ale mohl být sem. Tady. Co s těmi koly, Bingu? Kola už nejsou potřeba. Aha, co to je? Už to není vláček. Ne. Co pak by to mohlo být? Je to raketa! Opravdu. Ano, raketa. Teď je to raketa. Výborně, ty můj králíčku. 5, 4, 3, 2, 1.
Já a Pando jsme si hráli s vláčkem. Troubil tu a projel tunelem. A přes houpací most. A pak zase tunelem. A sjel i skluzavku. Pak jsme zkusili, jestli sjede i po střeše, ale naboural. A rozbil se na kousíčky. A já byl smutný. Nedokázali jsme ho spravit. A tak jsme z něj udělali raketu. Když se vám nějaká hračka rozbije na spoustu malých kousků, můžete z ní složit něco jiného. Hrát si s vláčky, to je Bingův svět. A teď je to raketa! Budeme, Flope, pojď. Flope, koukni tamhle na toho. Ano, to je krásný drak. A teď si pustím svého draka. Dobře, ty podrž konec a já zatáhnu... Já to zvládnu. Nechce ven? Co kdybychom to zkusili spolu? Dobře. Já to podržím tady. Připraven? Jo. Dobře. Tahej. Táhnu a... Ahoj, hopity. Hopity vypadá trošilinku zamotaně. Tak a teď ještě tady. Tak, to je mnohem lepší. Dobře, můžu ho teď pustit? Ano, dnes vane krásný vánek. Skvělé počasí na pouštění draků. Hopity, vrn! Jejda. Vrn! No tak, hopity. Co kdybychom se podívali, jak to dělají oni? Hrozně rychle běhají. Hopity. Vrn! Hý! Ano, a už letí vzhůru, vzhůru, vzhůru. Koukni na něj, Bingu. Udělám to taky, Flope. Dobře, co kdybych ti toho draka podržel a ty zatáhneš za provázek Dokážu to sám. V běhání a pouštění jsem dobrý. Tak dobře. Hopity. Vrn! Jo, už letí. Viděl jsi to, Flope? Už skoro vyletěl nahoru. To ano, Bingu. Musíš jen utíkat dál a pak udělat vrn vzhůru. Na, delší provázek. Děkuju, Flope. Hopity. Vrn! To byl dobrý pokus, Bingu. Příště bych ti mohl pomoct držet ten provázek a ty bys mohl utíkat. Já to zvládnu, Flope. Bingu! Ahoj! To je Pando! Ahoj, Pando! Ahoj, Flope, ahoj, Bingu. Ahoj, Padžetko, ahoj, Pando. Svého draka. To je Hopity Vrn. Pustíme si ho. Je to skvělý drak, Bingu. Chceš ho pouštět zrovna teď? Ano, chci ho pouštět zrovna teď. Jo, no tak, jdeme ho pustit. Ano, možná bys ho mohl držet, Pando. Jupi! Ale já to chci udělat sám. Musíš utíkat? Jo! Hrozně moc rychle. Počkej, Bingu. Hopity. A pak toho draka pustíš. Vrn! No tak, Bingu, rozleď ho. No tak, draku. Do toho, Bingu. Počkej, Bingu. Počkej. Pando, pozor, za tebou. Hopity, vrn! Honem, Bingu. Kde je můj drak? Bingu? Hopity! Ach ne! Je celý rozbitý. Mrzí mě to, Bingu. Můj Hopity. A je, taková škoda. Hopity je celý pokroucený. Umíš ho spravit, Flope? No, to nevím, Bingu, ale zkusím to. To je pořádný uzel. To už je lepší. Pořád je pokroucený. Já to nezvládnu. Není to snadné, když jsi na to sám. Můžu ti pomoct. Jo, a Hopity je jako nový. Nový Hopity. Poletí teď.
Měl by letět, Bingu. Jenomže já nemůžu běžet a zároveň dělat vrn. No, možná to není třeba, Bingu. Hele. Mňau. Takže potřebujeme jednoho běžce. Ano, mě. Já jsem dobrý běžec. Ano. A někoho, kdo vyhodí draka do vzduchu. Já bych mohl dělat vrn. Ano, já bych mohl s Hopitem běžet a Pando by mohl dělat vrn. Tak jdeme, Pando. Jupi! Připraven? Dobře. Tak. Jdem. Hopity! Připraven na vrn, Pando? Vrn. Juchu! Hopity letí! Dokázali jsme to, Pando! Jo! Koukni, Flope! Dobrá práce, Bingu. Koukni na Hopityho! Jak letí! Jú, je vysoko. Ano. Ahoj! Snažil jsem se létat se svým bezva Hopity drakem úplně sám. Ale je moc těžké běžet a dělat vrn sám. A můj Hopity drak potom naboural do lavičky, bum! A rozbil se. A tak jsme ho společně opravili. Já jsem potom s Hopitym běžel a Pando dělal vrn. Fiu. A drak pak letěl. Opravdu vysoko. Jestli se vám nedaří pouštět draka, když jste sami, mohl by ho s vámi pouštět někdo další. Pouštění draka, to je Bingův svět. Já zbožňuju draky. Charlie, je tu Charlie. Oh, Flope, je tu Charlie. Vážně? Máš tu spoustu připravených her, Bingu. Ano, tuhle a moje auta. Ahoj. Ahoj, Flope, tady je. No tak zatím, ahojky. Ahoj, Charlie. Vrum. Tak pojď, Charlie, budeme si hrát s autíčky. Nevyndáme nejdřív Charlieho z kočárku, Bingu? Dobře. Hele, Charlie, budeme si hrát s autíčky. A taky s mou zvířecí skládačkou. A potom si přečtem pohádku o Hopitym a osamělém salátu. Tady máš, Charlie. Vrn. Vrn. Charlie, to není auto, hlupáčku. Jejda. Jejda. No tak pojď, Charlie. Tohle to sem nepatří, co? Tak pojď, Charlie, jdeme si hrát s auty. Vrn. Charlie. Zdá se, že si chce hrát s něčím jiným, Bingu. Jo. Pojď, Charlie, složíme tu zvířecí skládačku. Tahle sem. Já složil tu těžší část. A ty teď musíš dát zvířátka do těch děr. Hele, to je kravička. Bů, bů. Patří sem. Vidíš? Teď ty, Charlie. Charlie! Charlie si hraje, Bingu. Musíš je dát do těch děr. Koukni, ovce. Bé. Ta patří sem. Ukážu ti to. Charlie, takhle se to nedělá. Vždyť o nic nejde, Bingu. Dojdu pro ní. Přečteme si pohádku. Kam se poděla? Tady si. Hopity vrn a osamělý salát. Ne, neříkej to, Bingu. Charlie. Jenom poslouchej. Já ti teď povím pohádku. Koukni, Hopity je teď v houpací síti.
Ne, Charlie. Hopitý vrn je v houpací síti a tvrdě spinká. A pak uslyší brekot. Hele, Charlie, to je Hopitý. Tady. Slyšel tam plakat Salá. Byl moc osamělý. Charlie, ještě jsme si nedočetli osamělý Salá. Mami. Tady. No tak, Charlie, tudy. No, pozor, Bingu. Charlie je na tebe trochu moc těžký. Myslím, že se mu to nelíbí. Ale Flope, Charlie si nechce hrát. Všechno jsem mu připravil. Ano, to ano. Ale vždyť on si s ničím z toho nechce hrát. Charlie je ještě miminko, Bingu. Ale já pro něj vytáhnul ty úplně nejlepší hry. Já vím. Určitě přijdeme na něco, co by rád dělal, Bingu. Podíváme se. Hop. Co pak to děláš, Flope? Předstírám, že jsem Charlie. Proč? Abych takhle zjistil, s čím si chce hrát on. Dobře. Já jsem taky miminko. Charlie. Kam to jde? Tak jdeme za ním. Tak jo. Já jsem miminko. Jsme miminka, Flope. Miminko. Charlie. Kam to jdeš, Charlie? On chce ten hrnec. Máš pravdu, Bingu. Hop. Tady máš, Charlie. Hele, Charlie, můžeš na něj hrát tímhle. Ano. Líbí se mu to. To ano. Jdeme na to, Charlie. Dobrá práce, králíčku Bingu. A dobrá práce, Charlie. Přidej se, Flope. Charlie. Připravil jsem si svoje nejlepší hračky, protože si k nám přišel hrát Charlie. Vyndal jsem skládanku, autíčka a i knížku o Hopitým a osamělém salátu. Jenomže Charlie si s těmi hračkami vůbec nechtěl hrát. A pak jsme s Flopem předstírali, že jsme miminka. Charlie. Sledovali jsme Charlieho a zjistili jsme tak, s čím by si chtěl hrát. S hlasitými hrnci. A víte co? Byla to prýma hra. Hraní s Charliem, to je Bingův svět. No tak, Charlie. Ahoj, Arlo. Ahoj, Arlo. Ahoj, Padžetko. Ahoj, Bingu. Flop má nákupní seznam a já mu pomáhám. Ahoj, Flope. Ahoj, Padžetko. Co první, Flope? Tak se podíváme. První je zelí. Zelí. Tady. Děkuju, Bingu. A teď potřebujeme 6 mrkví. Já pro ně dojdu. Mrkve. 1, 2, 3. Mám 3, Flope. Fajn. A já mám 4, 5 a 6. Mrkev mám nejradši. Jo. A tyhle vypadají lahodně. Potřebujeme ještě něco, Flope? Ano. Vajíčka. Tady. Opatrně, Bingu. Ano, vajíčka se snadno rozbíjí. Dobře. Dobrá práce, Bingu. A to už je všechno. Počkat, na jednu věc jsem zapomněl. Jakou? Na dobrůdku po večeři. A na jakou dobrůdku? No, chceš si ji vybrat ty, Bingu? Ano, vybírání mi jde.
Tyhle. Můžeme koupit tyhle, prosím? Flope. Jasně. Mrkvové mafiny. Taky je mám nejradši. Tenhle je pro mě a tenhle je pro Flopa. Skvělá volba, Bingu. A to už je všechno? Jo, myslím, že jo. 1 zelí a 6 mrkví, ano. A vajíčka. A je, není jedno prasklé. Ne, myslím, že není. Tak dobře, tady to je, Flope. Bude to 65. Přeju vám dobrou chuť. Děkuju, Padžetko. Kde pak je Bing? Pojď, Bingu, půjdeme uvařit večeři. Půjdeme. Tady jsi. Tak pojď, jdeme. Ahoj, Flope, ahoj, Bingu. Ahoj, Padžetko. Ahoj, Arlo. Flope, můžu ti s tou večeří pomoct? Jasně, to by bylo fajn. Ahoj, Ahoj. snažím se najít knihovnu. Ano, jeď až na konec cesty, pak odboč doprava a na semaforech potom doleva. Knihovna je napravo. Dobře, děkuju, jsi moc laskavý. Nemáš zač, tak ahojky. Ahoj. Co pak to tam máš, Bingu? Lízátko je jahodové. A kde jsi ho vzal? Je moje. Našel jsem ho v obchodě. A zaplatili jsme za to lízátko? Ne. No, jestliže jsme za něj nezaplatili, obávám se, že pořád patří Padžetce. Můžu si ho nechat? Nemůžeš, Bingu. Není tvoje. Proč ne? Není přece správné, když si něco vezmeš bez placení, ne? Říká se tomu krádež. Můžu ho vrátit? Mohl bys ho vrátit, ale myslíš, že by si ho teď někdo chtěl koupit? Ne. Už jsem ho olízal. Máš pravdu, vrátit už ho nemůžeme. Nevěděl jsem, že to byla krádež. Mrzí mě to, Flope. Co třeba, kdybychom se vrátili a promluvili si s Padžetkou? Tak jo. Tak pojď. Ahoj, Bingu, ahoj, Flope. Vrátili jste se brzy. Ahoj, Padžetko. Ahoj, Padžetko. To nic, Bingu. Omlouvám se, Padžetko. Omlouváš se a za co? Ukradl jsem ti lízátko, ale nevěděl jsem, že to byla krádež. A i jsem ho olízal. Aha, dobře. Mám si ho vzít? Jo. Děkuju, Bingu. Neměl jsi to lízátko brát, ale jsi moc statečný, že ses mi přišel omluvit. Děkuju, Padžetko. A teď to lízátko zaplatíme. Tady to je. Děkuji, Flope. Už vím. Mohl bych za ní zaplatit tímhle. Aha, děkuju, Bingu. To je od tebe moc milé, ale to je dobré. Flop už za to lízátko zaplatil, takže vem si to zpátky. Děkuju, Padžetko. Dobrá práce, Bingu. Tak pojď. Ahoj, Padžetko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Flope. Ahojky, Padžetko. Pomáhal jsem Flopovi nakoupit jídlo k večeři. Jsem dobrý pomocník. Ale pak jsem si vzal lízátko, za které jsem ale nezaplatil. Říká se tomu krádež a to se nedělá. Nemohl jsem ho vrátit, protože bylo olízané. A tak jsem se Padžetce omluvil. A pak Flop to lízátko zaplatil. A já dal Padžetce svůj mrkvový muffin. Ale ona si ho nevzala, protože byl pro mě. Omluva. To je Bingův svět. Už si dáme ty muffiny, Flope? Jo. Bum.
už prosím konečně půjdeme k Sule? Ano, pojďme. Já a Sula si budeme hrát. A Ama slíbila, že mi udělá výbornou housku s mrkví. Není divu, že se těšíš. Ano. Na zdraví. Jsi v pořádku, Bingu? No tak, Flope, pojďme. Mám moc rád Aminy housky. A ta s mrkví je má nejoblíbenější. Na zdraví. Jsi v pořádku, Bingu? Ano, pojďme k té Sule. Dobře. Moc se těším. Venku je strašná zima. Budeš potřebovat bundu? Dobře. A pak už můžeme jít k Sule? Chci si hrát a dát si housku s mrkví. Jistě. Na zdraví. Potřebuješ kapesník? Ne. Možná opravdu potřebuješ kapesník. Tady. Tak a je to. Tady. Pojďme. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na. Ale Bingu, ty úplně hoříš. Nejsem si jistý, že jsi v pořádku. Nic mi není. Ale jsi celý usmrkaný. Nejsem usmrkaný. Pojďme k Sule, Flope. Nejdřív ale musíme chytit všechny ty usmrkané bacily. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Tak, a teď už můžeme jít k Sule? Mohl bys předat své bacily Sule a ta by mohla chytit nachlazení. Půjdeme někdy jindy. Ale já vážně chci jít k Sule. A dát si Aminu housku s mrkví. Je mi líto, Bingu. Je potřeba, aby sis odpočinul a zůstal doma. Ale ne. Na zdraví. No tak. Hezky se zachumlej do deky. Děkuji. Není zač. Hopity. Jen zavolám Amě a Sule a řeknu jim, že nepřijdeme. Já jsem moc chtěl tu housku s mrkvičkou. Halo? Ahoj, Amo, tady je Flop. Ahoj. Obávám se, že dnes nemůžeme přijít. Bing je nachlazený. Ne, to nejsem. Na zdraví. Chudák Bing. Ano, brzy se uvidíme. Dobře, tak zatím Naschledanou, Flope. pap. Ama a Sula ti vzkazují, že tě brzy rádi uvidí. Ale já jsem dneska opravdu chtěl jít k Sule a Amě. Na zdraví. Tak, tohle je lepší. Chytili jsme ty bacily. Zkus nějaké chytit sám. Na zdraví, to se ti povedlo. Nechceš si zatím prohlížet svou knížku? Já ti půjdu uvařit čaj s medem a citronem. Uleví se ti po něm. Na zdraví. Tady čaj s medem a citronem. Co to je? Pořád ten zvuk slyším, Flope. To jsem já. Sula! Flope, to je Sula! Ano. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Ahoj, Sulo! A Amo! Ahojky. Je tu chudáček králíček z bacily? Ano, já jsem samý bacil. Mimořádná dodávka. Pomůže ty bacily odehnat. To je pro tebe, Bingu. Na zdraví. Na zdraví. Co to je? To, aby se ti ulevilo, Bingu. Je! Moje houska s mrkví! Děkuji ti, Amo! A děkuji i tobě, Sulo! Budeš si tu teď se mnou hrát? Ne, děkuji, Bingu, ale nechceme tvé usmrkané bacily. Usmrkané bacily. Usmrkané bacily! Na zdraví. Přijď si k nám hrát někdy jindy. Usmrkané bacily budeme hnát a Bing si zase bude moc hrát. Na zdraví. Dobře, Sulo.
Pojďme domů dřív, než ty bacily chytíme i my. Ahoj, Bingu. Ahoj, Bingu. Ahoj! Uvidíme se, až mi bude líp. Ahoj, Sulo. Naschledanou, Amon. Ahoj! Mňam, moje houska smrkví. Sula mi dala housku, ale já jsem jí nepředal své bacily. Tak, ty můj králíčku. Ahoj, chtěl jsem si jít hrát k Sule, ale teklo mi z nosu. A bylo to zelené a husté. Flop říkal, že nemůžu ven, protože bych ty bacily mohl předat Sule. Byl jsem smutný a Flop mě zachumlal do deky. A pak mi Sula a Ama přinesli housku s mrkví. Byla moc dobrá. Se Sulou si budu hrát, až mi bude líp. Kýchání, to je Bingův svět. Zvedni výš, Bingu, asi takhle. Co v tom je? Naše kostýmy. Já si moc ráda zkouším kostýmy. Já taky. Au, Bingu. Jste v pořádku? Ano. Dobře, takže vy jste dva a máte jen jednu krabici. Co s tím budeme dělat? Budeme se střídat. Já začínám. Dobře, budu hned po tobě. Já jsem princezna. Princezna Coco Capona. A ty můžeš být král Bing. Tak jo, jsem na řadě. Brnění! Tak. A já budu královský šašek. A teď já. Klenoty princezny Coco Capony. Páni, ty se ale třpití. Třpitivé klenoty. Jo. To pravé pro princeznu. Pokračuj, králi Bingu. Aha! Můj opasek superhrdiny. Tady ho máš. Pásek superhrdiny? Ano. Bingu, to není moc královské. Já jsem skvělý král. Ale Bingu. Na tohle si pamatuji. Mývala jsem v tom své duhové myší víly. Cooper duper král Bing. Hooper Bingu, duper jsi král na řadě. Hned. Mohl bys mi to přidělat, Flope? Ocas, to není ani trochu královské. Skvělý lví král Bing. Král všech zvířátek. Bingu! Skvělý lví král Bing. Dobře, a teď já. Ne. Čáry Mári. Kouzelná hůlka? To není moc královské. Skvělý lví král Bing je kouzelník. Nemůžeš být kouzelník a skvělý lví král. Ale stejně, vlastně ani nejsi pořádný král. Podívej, jak můžeš být král, když nemáš korunu? Já mám korunu. Kde je? Vidíš? Skvělý kouzelný lví král Bing. Ne, já jsem princezna. Já ji potřebuji. Koko, to není tvoje koruna. Já jsem princezna Coco Capona. Vzít králi korunu, to přece princezny nedělají, Koko. Tak. Ne. Já jsem tu korunu našel jako první. Vzít si zpátky korunu, to není moc královské, Bingu. Vy jste dva a koruna je jenom jedna. Co s tím budeme dělat? Šimry, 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 šimry. Koko! No tak. To není fér, Bingu. Ale opatrně. Hej, vrať mi to.
Pro pána. Moje koruna, ty jsi ji rozbil. To je ale škoda. Měla tak hezké drahokamy. Já jsem nevěděl, že se koruna může rozbít. I koruny se rozbíjí, když o ně bojuješ. Aha. A můžeš ji spravit, Flope? Myslím, že ji spravit nedokážu. Ach jo. Takže teď nemáme žádnou korunu. Co budeme dělat? Takže jste tu vy dva a spousta drahokamů. Uvidíme, co se s tím dá dělat. Můžu si půjčit tvou kouzelnou hůlku? Ano. Lepidlo sem, prosím. Co to je, Flope? Kameny sem a sem, princezno Koko Kapono. A teď ty, králi Bingu. Tak. Ale tohle není koruna. Přesně tak. Ještě ne. Podržet, prosím. Dobře. Zigzag, cik-cak, cik-cak. Smím? Ukaž. Já mám korunu. Já taky. Jsem princezna Koko Kapona. Královský šašek si žádá princeznu. Poklekni, prosím. A teď tě prohlašuji princeznou Koko Kaponou. Velice vám děkuji, královský šašku. A teď já. Dobrá. Poklekni a teď tě prohlašuji skvělým kouzelným lvým králem Bingem. Děkuji vám, královský šašku, Flope. Jú, já jsem skvělý kouzelný lví král Bing. Všeho na světě. No, páni. Ahoj, vybírali jsme si kostýmy. Já jsem byl král Bing a tak jsem potřeboval korunu. Ale ta tam byla jenom jedna. A princezna Koko Kapona ji chtěla taky. Tak jsme se přetahovali a rozbili ji. Drahokamy byly všude. Bylo nám to moc líto, ale o kameny jsme se podělili a Flop vyrobil 2 koruny. A tak jsme každý měli svou vlastní korunu. Kostýmy, to je Bingův svět. A já jsem skvělý kouzelný lví král Bing. Chytej, Flope. Hop, Jde ti to, Flope? Tak chytej. Perfektní. Jejda. Flope. Koukni. Flope, pejsek. Ahoj, pejsku. Vrať se, pejsku. Aha, tady je. Počkej chvíli, Bingu. Nevíme, jestli je ten pes přátelský. Někteří psi občas koušou. Ale on má můj míč. Ano, a ten si vezmeme. Jen se s ním musíme zkamarádit. Ale jak? Co kdybych to nejdřív zkusil já a ty to uděláš podle mě? No, tak dobře. Nejdřív napřáhneš ruku, aby si tě pejsek mohl očichat. Líže tě, Flope. Vidíš, vrtí ocasem. To znamená, že je spokojený. Teď to zkus ty, Bingu. To je ono. Natáhni k němu ruku. Čichá si ke mně. Flope, lechtá to. Pejsek ti tak ukazuje, že tě má rád. Asi mu chutnám, Flope. A teď už ho můžu pohladit, Flope? Jasně, opatrně. Je tak měkoučký. To ano. Jak se jmenuje? To nevím, Bingu. Jmenovku nemá. Nestratil se, Flope? Možná. Nezdá se, že by ho někdo hledal. Můžeme si ho nechat. No, ne. Ale můžeme se o něj postarat, než přijde jeho páníček. Chce si se mnou házet. Ano. Je oslintaný. O nic nejde, potom si umyjeme ruce. Ty jsi šikovný, pejsek. No tak, chytej. Jsi moc hodný. Ano. Jsi rychlý. Ano, je rychlý.
Nechytil ho, Flope. Co to dělá? Myslím, že chce ten míček vyčenichat. Ucítil ho, Flope. To ano. Kde pak je, Flope? Pojďme se podívat. Dobře. Našel můj míček. Jo. A nejen to. No fuj, pejsánku. Koukni, co jsi udělal. Kakat musíme všichni, Bingu. Ale ne v parku. To ne. Musíme najít koš s obrázkem psa. Tam ho můžeme vyhodit. Támhle. Vidím ho. Ano. Udělal si hovínko v parku. Tak pojď, pejsku. No fuj. To je nechutné. Když máš pejska, musíš dělat věci příjemné i nepříjemné. Hop. Rozhodně si doma musíš pořádně umýt své ruce, Flope. To ano. Pojď sem, pejsku. Má mě rád, Flope. Ano, to má. A já ho mám taky rád. Můžeme si ho teď nechat? No, promiň, Bingu, ale pořád není náš. Jo. Sunshine! To je Jilly. Ahoj, Jilly. Ahoj! Zdá se, že se jmenuje Sunshine, Bingu. Ale já si ho chtěl nechat, Flope. Je to můj kamarád. Nechci, aby odešel. Já vím, Bingu. Ahojky, Bingu. Ahojky, popsy. Ahoj, Flope. Ahoj. Ty ses mi staral o Sunshine? Ano, staral. A máme se rádi. To Ano. vidím. Věděl jsi, že Sunshine je sestra Popsy? Je! Sunshine je holka, Flope. To ano. Hodná holka. Hlídáme s Popsy Sunshine každé úterý. Mám ji moc rád. No je to skvělý pes, viď? A taky trochu troufalý. Klidně si běhá, kam se mu zachce. To lechtá. Umíš to se psy skvěle, Bingu. Flop sebral jejího vínko a já ji naučil chytat míč. Takhle. Sunshine si hraje jen s lidmi, co mám moc ráda. Chtěl by si s ní hrát i příští víkend, Bingu? Ano, to bych moc rád. To je skvělý nápad. Děkujeme, Jilly. Chceš podržet její vodítko, Bingu? Jen než dojdeme ke mně. Ano. Tak pojď, Popsy. Můžu si hrát se Sunshine znovu příští úterý, Flope. Správně, to je dobře, králíčku A Bingu. hodná psí slečná Sunshine. Viděl jsem pejska v parku. Byla to holka a jmenovala se Sunshine. Musíte jí nechat, aby si vás očichala. Až pak si s ní můžete hrát. Udělala velké hovínko. Fuj! Mám ji rád a chtěl jsem si ji nechat. Ale pak přišla Jilly a řekla, že je Sunshine sestra Popsy a že ji musí odvést domů. A já byl smutný. Ale Jilly řekla, že si s ní můžu hrát příští úterý, protože je to moje nová kamarádka. Pejsci, to je Bingův svět. A já to se Sunshine umím. Koukám se, jak můžu a vidím něco červeného. Je to ten list? Ano, je to červený list. Dobrá práce, Sulo. Teď já. Koukám, jak můžu a vidím něco žlutého. Tvoje boty. Ne, hlupáčku, ty jsou zlaté. Strom se žlutým listím. Ano. Sulo, jeden mám. Proč má to listí tolik barev, Flope? To proto, že je podzim. Stromy se už připravují na zimu.
Haha, vidíš, listí mění barvu a padá ze stromů na zem. Taky jsem chytila podzimní list. Pojďme najít další podzimní věci. Jo! Já něco najdu. Jo, já taky. Koukám, jak můžu. Je tohle podzimní věc, Flope? Ano, Bingu, to je. Něco kulatého. Žalud. Jo. Jo, žalud. Dobrý Hele, postřeh, Sulo. Další. Žaludy sem padají z dubu. Tak se připravují na zimu. Ano, Sulo. Hele. 1, 2, 3. já jich najdu spoustu. Já dojdu pro jeden tamhle. Dobře. Vy máte ale legrační klobouk, pane žalude. Tamhle je. Našel jsem další. 1, 2, 3, 4, 5, 6 žaludů. Já se podívám sem. Našel jsi nějaké? Žádné už nemůžu najít. Hele, podívej, je tam další velký strom. Ano, tak pojďme tam. Pojď, Flope, jdeme. Koukneme se, jestli tam je dub. Flope! Už jdu, Bingu. Mám další. Jo, je to dub, Flope. To ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Máme jich 6, Bingu. Jo, mám další. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Zase. Bingu. Jo, jdu si pro číslo 7. Tak pojď, Bingu. Tady je další. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Zase je jich 6. Hloupé žaludy. To není možné. Zdá se, že některé žaludy zmizely. Ale kam zmizely, Flope? Co kdybychom to zkusili zjistit? Schováme se tamhle za to křoví. A teď musíme být všichni tiše jako myšky. Tak, co tam vidíte? Nevidím tam vůbec nic, Flope. Ne. Zatím ne. Ještě chvíli počkejte. Uvidíte, co se stane. Koukám, jak můžu. To je veverka. Podívejte, papá naše žaludy. Drzá veverka. Hele, už si zas vzala další. Myslím, že tenhle ten nejí, Sulo. Od našího někam pryč. Proč? Pojďme se na to podívat. Sulo, Schovává naše žaludy. asi si jde pro další. Pro spoustu dalších žaludů. Proč jich ta veverka potřebuje tolik, Flope? Možná si je schovává na později, Bingu. Na zimu. Ano. Paní veverka se připravuje na zimu. Přesně tak. Neměli bychom ty žaludy nechat v parku? Ano, aby je mohla sníst veverka. Dobrý nápad, králíčku Bingu. A tvůj je také dobrý, Sulo. Ahoj! Dnes jsme hledali žaludy v parku. Našli jsme 1, 2, 3, 4, 5, 6 žaludů.
Jenže potom jich bylo znovu 6. A znovu. A to bylo divné. No, tak jsem řekl, koukám, jak můžu. Veverka! Veverky žaludy nepočítají. Jedí je. Takže jsme se Sulou veverce pomohli najít žaludy na zimu. Žaludy, to je Bingův svět. A taky veverky svět. No tak saláté, je čas jít spinka. Ahoj saláte, jste připravený do postýlky? Jo, dobrou noc. Dobře, koupání hotovo? Jo. Zoubky vyčištěné? Jo. Ting. Oblečené pyžamo? Jo. Dečka připravená? Jo. Měkoučka. A hopity připravený? Hopity? Není tady Flope. Nemůže být daleko. Nemůžu ho nikde najít, Flope. Pojďme se zamyslet, co jsme dělali. Možná si tak vzpomeneme, kde je. Zalévali jsme všechny květiny. Na zahradě. A taky vzadu za domem. A pak jsem si šel hrát dovnitř z autíčky. Aha. Ale Hopity se mnou nešel. Nechal jsem ho venku. No to nic, Bingu. Můžeme ho hledat. Ale vždyť už je tma. Já vím. Půjdu s tebou. Hele, koukni, kdo nám přišel pomoct. Měsíc. Ale Hopity se strašně moc bojí tmy. No, můžeme si vzít tvou svítilnu. Ano, moji svítilnu. Ano, bude to velké dobrodružství. Už jdeme, Hopity. No, venku už asi bude zima. Ahoj, holínky. Půjdeme ven, do tmy. Je to dobrodružství. Připraven? Jo. Tady máš svítilnu. Děkuju, Flope. No, tak pojď. No, pojď. To nic, Bingu. Jsem tady s tebou. Dobře. Nikoho tady nevidím. Ano, všichni se připravují do postýlky. To nic. To bylo jen auto s rozsvícenými světly. To je Arlo. Ahoj, Arlo. Ahoj. Arlo není v posteli, Flope? Není. Kočky mají tmu rády. Chodí si hrát ven, když ostatní spí. Ahoj, Arlo. Našel jsem ten záhon, Flope. Ale Hopity tady není. Kde je Flope? Nebude daleko, Bingu. Podíváme se na zahradu? Ano. Vzpomínám si, že si Hopity hrál na malém stromě. Prožívá dobrodružství přesně jako my. Pojďme ho najít. Ano. Tudy, Flope. Je tu tma. Vypadá to tady jinak. To ano. A co to bylo? To je jen kůl na Bingu. Hele. No jo. Jo. To je Pando, Flope. Ahoj, Pando. Prožíváme tady dobrodružství. Hopity je tu sám. Ve tmě. Myslím, že tě neslyší, Bingu. Dobrou noc, Pando. To zní jako žabka. Nevidím ji. Flope, tamhle je malý stromek. Ano. Už jdu, Hopity. Není tady. Kde asi je, Flope? Najdeme ho, Bingu. Někde tady je. Kde si, Hopity? Je úplně sám.
Bude mu beze mě smutno, Flope. To nic, Bingu. Hopity. Vezmeme to hezky postupně a pomalu. Pojďme se podívat tamhle. Dobře. Jdeme na to. Bingu, hele. Byla to žabka. Ahoj, žabko. Hledáme Hopityho. Hopity! Žabka našla Hopityho, Flope. Skutečně žabka? Hopity! Všude jsme tě s Flopem hledali. Měl tady vlastní dobrodružství. Já si myslím, že se letěl podívat na měsíc, na hlídače měsíce. To musela být dlouhá cesta, Bingu. Hele. Podívej na ten měsíc, Hopity. Ano, je tak nádherný. Hopity už asi chce jít domů, Flope. Dobrý plán, tak pojď. Jdeme dovnitř. Jo. Nechal jsem Hopityho na zahradě, takže jsme ho s Flopem museli jít najít, protože by se tam sám v té tmě strašně bál. A zahrada vypadá ve tmě úplně jinak. Naštěstí jsem měl svou oranžovou svítilnu a díval jsem se všude možně, jenže Hopity tam nebyl. Flop mi potom řekl, ať ho hledám pomalu. A já ho díky tomu hned našel. Hopity byl rád, že mě zase vidí. A také se mu líbilo pozorovat ten překrásný měsíc. Ale už byl čas, abych šel spát do postýlky. Tma, to je Bingův svět. Mám tě moc rád, Hopity. Kdo je připravený pustit se do hry? No? Já! Můžu vybrat hru, prosím? Příště, Sulo. Dneska je řada na Bingovi. Bingu, na schovku. Co ty? Na to. Fru. No, co třeba na sochy? Dobře. Ano, v té hře jsem vážně dobrá. Ano. Tak, hrajeme na sochy. Pamatujete si, jak se to hraje? Tancuje se na hudbu. Pak hudba přestane hrát a vy se nesmíte pohnout. Musíte být úplně jako kamenné sochy. A co, když se pohneš? Tak si skončila. Ale pak budeš hlídat, kdo se pohne. Dokud nezůstane jen poslední socha. A ten, kdo zůstane poslední, je vítěz. Ano, já. Já se ani nepohnu a tak budu vítěz. Můžeš to být i ty, Bingu. Tak se do toho pustíme a uvidíme. Připravený spustit hudbu? Flope! To je pomalé, Flope. Že vím? Tak, Sulo! Hej, proč už to nehraje? Pando, hudba přestala hrát. Musíš přestat tancovat, nebo vypadneš. Aha. Můžeme začít znova? Dobrý nápad. Nezapomeňte, soustřeďte se a až přestane hudba hrát, nesmíte se ani pohnout. Pando, hudba už hraje. Tancuj. Dávám pozor, dívám se. Kdo se pohne? Skončila jsi, Sulo. Teď budeš hlídat, kdo se pohne ty. Charlie mě rozesmál, on taky vypadl. Charlie nikdy není v klidu. To máš pravdu, Bingu. Tuhle písničku miluji. Já tu hlídám. Ty jsi se pohnula. Koko, jsi venku. Nedokázala jsem se přestat točit. Tak, Koko, teď i ty budeš dávat pozor.
Už zůstali jen Bing a Pando. Kdo pak se asi pohne? Myslím, že se nepohne ani jeden. Oni tu hru vážně umí. Flope, pusť hudbu, prosím. Bing se hýbe. Bingu, vždyť se celý třeseš. Pando, ty jsi naše poslední socha. Jo! Všem vám to šlo moc dobře. Jo! Ach jo. Já jsem chtěl být ten poslední. Já jsem tu hru vybral. Ano, a všem se líbila. A soustředil jsem se na ní. Přesně tak. A soustředil se hezky dlouho. Jo, ale víš, chtěl jsem být jako socha, abych to celé vyhrál. Víš, možná vyhraješ příště. Co kdybychom to zkusili znovu? Dobře. Ahoj, Charlie. Charlie chce hrát taky. Přesně tak. Bingu, pojď tancovat. Juhu, teď budu jako socha a vyhraju. Nebo to třeba budu já. Já se nepohnu. To se uvidí. Hudba připravená, Flope? Ano, Můžu to dělat já? jistě. Ahoj! Hráli jsme si na sochy. Když přestala hrát hudba, nikdo se nesměl pohnout. Stát jako socha. To mi jde opravdu dobře. Ale pak jsem se pohnul a tak jsem nevyhrál. I když to byla moje hra. Pak už jsem si nechtěl hrát. Ale všichni ostatní si hráli dál. Dokonce i Charlie. To bylo zábavnější, než být sám. A tak jsem se k ním zase přidal. Nemusíte vždycky vyhrát, jen proto, že jste tu hru vybrali vy. Hra na sochy, to je Bingův svět. Ještě jednou! A teď se zatoč ty. Tak jo, dobře. Ne, takhle. Dobře. Ještě víc, Flope. Točí se mi hlava. Pojďme se točit tamhle na kolotoč, Flope. Tak dobře. Já se rád točím. To já taky, ale jenom trošku. Když se mi točí hlava, celý se chvěju a je mi špatně. Můžeš mě roztočit, prosím? Ano, dobře. Držíš se pevně? Jo. Toč, toč, toč. Dobře. Pozor. Toč, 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 toč. Ještě víc, Flope. Rychleji.
Rychleji, už se ten kolotoč točit nemůže, Bingu. Tak pojďme na jiný. Nejdřív musí zastavit, Bingu. Ještě chviličku se. Dobře. A on zpomalí. Tak. Tak jdeme. Pozor. Flope, to je Pando. Ahoj. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj. Ahoj. Hej, Pando, pojď se mnou na kolotoč. Jo, Pando. Už tam jedu. Pojď se mnou točit, Pando. Zbožný utočení. Točíme se. A teď pojďme na kolotoč. Já, kolotoč. Ano. Budu tlačit. Dobře, Pando. Připraven? Jo. Tak jo. Drž se pevně, Bingu. Tak, toč. Ještě víc, Pando. Ne tak rychle, Pando. Ať se mu moc netočí hlava. Jsi v pořádku? Ano, líbí se mi to. Dobře. Pořád jsi v pořádku? Ano. Točí se mi hlava. Co kdybys trochu zpomalil, Pando? Já už bych chtěl dolů. Ano, Pando. Bingu. Zastav, Pando, zastav. Dobře. Nelíbí se mi to. Počkej chvíli, Bingu. Počkej, dokud se to nezastaví. A je to. Teď už můžeš slézt, Bingu. Moje bříško. Je, Bingu, vypadáš legračně. Myslím, že se zatočil až moc. Nelíbí se mi to, Flope. Ať to přestane. S tím já ti asi nepomůžu. Budeš asi muset počkat, než to odezní. Já už vím, co s tím. Když se mi to stane, zatočím se opačně. Takhle. Já už se ale nechci točit. No, zkus to, Bingu. Možná, že ti to pomůže. Tak jo. To je ono. Jsi v pořádku? Musíš se točit víc. Dobře. Jaké to je, Bingu? Teď už se mi vůbec nemotá hlava. Fajn. Dobrá práce, Pando. To je dobře, králíčku Bingu. A teď půjdu na kolotoč. To točení hlavy se mi nelíbilo. Já vím, je fajn, když se točíš trošku, ale když je to moc, může ti být špatně. Bingu, pojď mě na tom kolotoči zatočit. Dobře, Pando. Drž se pevně, Pando. Ahoj. Dnes jsem se točil na kolotoči a chtěl jsem jet pořád rychleji a rychleji. Ta. Jenže potom už to bylo hrozně rychle. A mně se točila hlava a začalo mě bolet bříško. Tak mi Pando řekl, udělej tohle. Vrn. A já se roztočil na druhou stranu. A udělalo se mi mnohem lépe. Točení je fajn, ale nesmí to být příliš moc. Točení hlavy. To je Bingův svět. Ale ne příliš moc. Kvak, kvak, kvak. Kvak, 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 kvak. Tak co, Bingu? Už jsi vykoupaný? Kvak. Máš pyžamko? Kvak. Tak co dál? Dečka! Dečka? Víš to jistě?
Myslel jsem, že po pyžamu následuje čištění zubů. Dečka! Jen na chvíli, Flope. Je tak měkoučka. Ano, A krásně voní. to ano. Zbožňuju svou dečku. Je tak mazlící. Teď ty, Flope. Je mazlící. Mazlící. Jsi vykoupaný? Jo? Máš pyžamko? Jo. Dečka je připravená? Všechno pěkně mazlící? Jo. Tak co teď? Hopity vrm. Hopity vrn? Jo. Hopity se taky musí připravit do postýlky. Vážně? A podívej, taky má svoji dečku. To ano. Jeho dečkou je jeho plášť. Mazlící. Tak a je to, Hopity. Jsi přikrytý svojí dečkou. Nezapomněli jste s Hopitym na něco? Zuby. Nevyčistil jsem si zuby. Možná byste mohli s Hopitym udělat vrn do koupelny a vyčistit si zuby spolu. Dobře. Hopity. Bingu, Co je, Flope? ukáž. Tak. Hopity vrn. Vrn. Posaď se sem, Hopity. Připraven? Já to zvládnu. Nevymáčkni moc, malinko postačí. Vyplivnout? Vypláchnout? Bim! Dobrá práce, králíčku Bingu. A teď je na řadě Hopity. Tak jo. Bim! Hodný, Hopity, už si pěkně čistý. Jo. Správně. Koupel, pyžámko, dečkový plášť, Jo, umytý Hopity, jo, vyčištěné Jo. zuby. A co dál? teď potřebuju čůra. Dobře. Hotovo? Jo. Flope, Co se děje? dečka je celá mokrá. Opravdu je celá mokrá. Usuši, Flope. To nejde, Bingu. Dečka byla v záchodě a je celá špinavá. Ale já ji v postýlce potřebuju. Já vím, Bingu. Ale teď ji musíme dát do pračky. Ne. Vyperu ti dečku, až budeš spát a ráno bude zase pěkně čistá. Ale já tu dečku potřebuju. Je čas jít spát. A musím se s ním mazlit. Já vím, Bingu. Mazlení v postýlce. Hop. Třeba se s tebou o svou dečku podělí Hopity. Je moc malá. Je malá. Ale jaká je? Je měkoučká. A jak voní? Jo, voní krásně, Flope. A je mazlící? Moje dečka je sice lepší, ale tahle je taky mazlící. Dost mazlící na usnutí? Jen pro dnešek. Zítra svou dečku dostanu zpátky? Určitě. Tak jo, koupel, pyžámko, umytý Hopity, vyčištěné zuby, připravená dečka. Ještě něco? Pohádka! Dobře.
Nedaleko, za rohem jen kousíček, do postýlky jde umytý Hopity a To je Králiček. pohádka o Hopitym. Správně, Bingu. O Hopitym a o tobě. A o Dečce. Správně. Ahoj. Flop mi udělal plášť z Dečky, abych mohl dělat s Hopitym. Jenomže Dečka se pak namočila v záchodě a byla celá špinavá. Flop musel dát Dečku do pračky a já byl smutný. Hopity se pak se mnou podělil o svůj plášť. Když nemůžete obejmout svou Dečku, je fajn najít si do postýlky něco jiného na mazlení. Dečka, to je Bingův svět. Je tak mazlící.